Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 23. let's play ze hry Minecraft z modu Fossil and Archaeology. V minulém díle už si nespomíná, co jsme dělali. Co jsme to dělali? Jo, pohřbili jsme našeho prvního triceratopse. Dneska má v plánu se prolítnout na pterosaurovi, což vy neuvidíte, protože poletím mimo natáčení, pokusím se najít nějakou pevnost, jako jsme měli tam tu zádu. Zkusím najít ještě jednou a zkusím tam najít nějaký další DNA, jako jsme našli v té první. A chtěla bych už udělat konečně toho plesiosaura, protože tady na něj máme to akvárko. A prostě je prázdný a nikdo tam není a je to naprosto, když to je takhle prázdný. Samozřejmě, když ho nenajdu, tak můžu zkusit ještě nabrat nějaký fosíle a když se ani to nepovede, tak nejspíš si uděláme dalšího dinosaurika nějakého úplně jiného. Máme na výběr dva. První je Mosasaurus, ten je zlej a je vodní, takže bych musel udělat ohromný vodní akvárko, což se mi nechce vůbec. A nebo Brontosaura, myslím, že jo. Myslím, že Brontosaura a na něj bych zase musel udělat úplně strašně hluboký příkop, což se mi taky nechce. Oboje mi to zabere úplně strašně moc času mimo natáčení, takže já prostě bych strašně ráda chtěla najít toho Plesiosaura. No a já se teďka na to vrhnu. Poletím, mám šíp. Krásně, jo, mám šíp, dobrý. A uvidím, jestli něco najdu, když jo, samozřejmě vám to pak zapnu, a když ne, půjdu hledat fosíle, a to už jsem všechno říkala, takže se za chvíli uvidíme. Dobrá zpráva, našla jsem pevnost, jupi, myslím, že jsem hodně daleko od domečku, ale našla jsem ji. Takže já budu muset někde přistát, vidíte ji, vidíte ji, vidíte ji, já jsem ji našla. Kde mám přistát, kde mám přistát? Já už umím přistávat, ale jo, tak pozor na mě, já přistanu tady na vrcholku, abych se pak mohla rozlítnout, to dokážu, to dokážu, to dokážu. A teď! Au, dokázala jsem to. Tak, ty tady zůstaň, hele. Já ti dám stay, jo, a zůstaň tady, musíš tu zůstat, tak je to jasný? Nemusíš mi chodit pomáhat nebo tak, já to zvládnu, jo? Dobře, jdeme na ně, já nemám vůbec žádný zbraně, ale mám jednu zbraň. A mám i armor, takže to dám. Ha, nebojte, já to zvládnu. Kdybych našla někde nějaký prasátko, tak si udělám pigmena a bude to ještě líp. Ale žádný tu nevidím. To je jedno, takže já doufám, že tam bude Plesiosaurus. Že tam bude Plesiosaurus. Já už ho nechci hledat fosílí. Nesmím zapomenout, kde je můj ten. Tak. a bojím se, že se mě tam pokusí něco zabít, ale... Kudy tam mám jít? Kde je vchod? Nemám bloky, sakra. Uděláme si tam sami vchod, uděláme si tam vchod, takhle. Tak, tyjo, trefila jsem to nějak. Nikdo, dveře? Děkuju. Nikdo nikde? To se mě ani nepokusíte zabít? Rychle, rychle, rychle. Ne, nic! Kde máte čestky, kde máte čestky? Tady chybí aspoň dvě, ach jo. A biofosil. Ne, já chci den a, já chci den a, no tak. No tak. Že tu pro mě nějakou máte. Já to projdu ještě jednou. já chci nějaký. No tak, fajn, já se jdu podívat dolů. Tady jsou schody dolů, pak se podívám i nahoru a uvidíme, jestli něco najdem. A tady to je nějaký zabarikadovaný. A je, já se si nevypla Skype. To byl můj Skype, omlouvám se. Co to tu sakra je? No tak. Jau. Já se tady bojím. Prosím. Ne! Jo, já ten Skype musím vypnout, fakt jo. Vydržte. Tady ukončit. Jo. Ha! Dobrý. Dobrý, tak se mi sekl Minecraft. To jen to vypínání Skypeu, to bude dobrý. Dobrý. Není to dobrý ještě. A, už je to dobrý. Prosím, prosím, no tak. Jo, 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 jo. Ne, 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 není to, co chci. Sakra, já na to nemám místo, všechno vyhážu. Tohle si vemu, tohle tu nechám, tohle si vemu. Co je to harmín, sakra? Tomu já vůbec nerozumím. Co ještě tady můžu nechat? Tohle tu můžu nechat, toho mám dost. No tak. No tak. Na co jsou všechny tyhle sty? Teď tam píšu, že... Velociraptor. Ale já, ne, ne, sakra. No toho bych si taky mohla vzít, když ten mi bude na nic. Nevadí. No tak, ne! Sakra. Tohle potřebu. Teda budu to potřebovat. On tu nikde není Plesiosaurus, že tu máte ještě někde čestky. Proč to tu máte takovou díru tady? V tomhle nikde není? No tak.
Není! Není! Všechno jim tady prošmedím. Takže ještě jednou si projdu tyhle sty, ale nemyslím si, že tady jsem něco nechala. Ne, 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 ne. Nenechala, takže tohle taky můžu vyhodit, když tady ty nemají. Tohle to fuj. Tohle to fuj. Neseber to. No, ještě se musím podívat do horního patra, jestli se tam nějak dokážu vyškrabat. Tady něco není? Ne, tady je východ. A tady je nějaká tajná ulička. To je tajný východ. Nebo tajný vchod. Počkat! Kde jsou ty schody? Nebo já si tam vyškrabu tady? Tudy? To by tak šlo, ne? Jo, jdeme nahoru. Uděláme si vlastní. Tak! Teďka se potřebujeme dostat tamhle, tady to už jsem všechno prohledávala, že jo? Ještě by tu mělo být jedno poschodí, myslím, a doufám, že tady budou čestky. Prosím, prosím. Jo, pardon. Ne, to nechci, sakra. Taky ono je jen půlka. Ona to je jen půlka postele, jak je to možný? To se nevěděla, že vůbec jde. Ona je jen půlka postele? To je nějaký divný. No nic, veš to už nevede a už máme taky nos, takže tu budou příšeráci brzo. Plesiosaura pořád nemáme, tak je možný, že se půjdu porozlídnout ještě dál, takže... kde máme toho našeho pterosaura? Tam někde, že? Nespadně dolů? Dobrý. Takže já teďka se vrátím na plesiosaura a poletím dál, když tak vyhažu nějaký věci, co tu mám, kdybych potřebovala místo. Já jsem totiž nepočítala s tím, že bych fakt nějaký našla nějakou pevnost. Ale možná bych si to tu mohla označit, že to byla ta pevnost. Jo, to bych mohla. Ahoj, pterosaure. Takže M, že jo? Waypoints. Rád. Pevnost 2. Tak. Barvu nechám a hotovo. Je to tu? Je to tu. Takže tady vím, že už jsem byla v téhle pevnosti, to abych se nelezla znovu, abych si nemyslela, že jsem našla další. Takže teďka zase poletíme. Poletím zkusit najít další, protože já chci pořád toho plesiosaura, který ho prostě nemám. To je snad jediný, který mi zbývá. Jediný a já ho prostě nedostanu. Já ty se nažer a jdeme. Jo, počkej, ještě ti dám follow, tak. To musím vyhodit. Pozor! Kostlivec je tam! Rychle. Tak. A jdu hledat teda další. Uvidíme se zase za chvíli. Tak už tu lítám asi hodinu a konečně jsem našla další. Konečně, já už normálně jsem byla úplně strašně zoufala. Jsem 3389 bloků od svého domova, takže jsem hodně daleko a teďka musíme zase někde přistát, přistavnu tamhle kousek a konečně jsem našla další, konečně, už mě to fakt přestávalo bavit. Doufám, že tam bude plesiosaurus, protože další už nehodlám hledat, už prostě toho mám dost. Pozor, láva, tam nesmíš nikdy spadnout, jo? Tam nesmíš spadnout. Pozor, přistáváme. Dobrý, zatím ti to jde, pterosaure, dobrý, to zvládneš, já to zvládnu. 3, 2, 1, teď. Dobrý, žijeme, helej. Vemu si šíp. Dám ti stej a zůstaň zase tady, jo. Dám ti rybičku, tahle je smažená, není syrová, ale myslím, že ti i tak bude chutnat. Jo, nažraný jsi dost. A zůstaň, jo. Jestli potom někdo bude střílet, tak já hnedka přiběhnu. Neboj se, já se tam nezdržím dlouho, takže... Prosím, ať je tam, co to je? Creeper. Golden block! Hustý, ten si vemu, pak. Takže jdu hledat čestky. Kde jsou čestky? Tady žádný nejsou! No tak, kam jste schovali? Tady jsou. Creeper. Zůstaň tam dole. Takže... Velociraptor... Triceratops. Jdi pryč! Au! Já jsem se lekla, sakra. Omlouvám se, že zase křičím. Já jsem se strašně lekla, takže čeho se můžu zbavit? Já něco zase sem vyhodím. Co? Kůže. Ty nepotřebuji. Triceratops, tady jsem koukala. Nemusím hledat další. Ne, je, konečně. Tohle nepotřebuju. Tohle si všechno vemu. Jupi, mámo. A mám spoustu fosilí, takže si pak můžeme zkusit. Ježiš, teďka zase ICQ pro změnu.
Já si to všechno nevypnu najednou. Kouknu se sem dál, další pterosaurus, další tohle to, co to je? Instant heal. Se bude hodit. Místo čeho? Koho toto zpomalí mě? To nechci, jestli to chce zpomalit mě. Teďka si vemu ten blok, který ten, a půjdu se podívat do dalšího patra. Vem to, nemůžu to vzít, sakra. Tohle, pryč s tebou, tak. Do dalšího patra? Kudy? Já půjdu zase tady, tady to určitě, jo, jsou tu schody. Ne, nejsou! Tak na druhé straně. Sakra, ono už se zase setmělo. Už je zase noc, vždycky když sem přilídnu, tak je noc. Proč? To mě dělají na schvál, aby mě tady snažili zabít. Prohledat. Fuj. Jupi, je oranžový. Nepotřebujem. Jupi. Ještě jedno patro, že? Ale ten si nemyslím, že něco ještě bude, ale podíváme se tam. Takže tady vždycky byly postele. A jsou tu zas a... Je tu čestka. Nějaká, hele, balkon. Hustý. A je v něm disk. A disky já sbírat nechci, protože nejsme ve Final Fantasy. Tak jo, tady už nic není, takže jdeme za naším pterosaurem a poletíme konečně domů. A uděláme si konečně... Sakra, creeper. A uděláme si konečně pterosaura, jo. A hop, dobrý, už tam budu. Creepře, nechopejt. A on mu nic nedělá, dobrý. Musím ho odlákat. Jo, něj pryč. Creepře. Nekoukej na něj, sakra. Pojď sem za mnou, já ho musím odlákat. Puťa, čičí, pojď sem. No tak, správně. Ještě, pojď. Sakra, no, tačí se ke mně zády, nebo tě praštím. Tu máš! Ne, tam ne. Pojď blíž ještě. Pojď ještě blíž. Umřeš. Haha, jo. Tak fajn, takže teďka ještě potřebuji něco vyhodit, protože si musím udělat místo v inventáři, aby se mohla nalíst na to. Tohle nepotřebuji, fuj s tebou. Tak. A letím domů. A... jo. Tady máš ještě jednu rybičku. A letíme, poleď, rychle, než nás tady zase něco najde. A hop. A letím už domů. Uděláme si toho plesiosaura, uvidíme, kolik nám bude ještě zbývat času. Takže se zatím mějte. Tak už se blížím k domečku a už budeme dělat toho plesiosaura, konečně akorát začalo pršet teda. To se mi vůbec nelíbí, že prší, ale nedá se nic dělat. Takže teďka... Musíme, já přistanu tamhle na hřbitově, co bude lepší, tam se bude přistávat líp a dovedeme pterosaura zpátky do klece a uděláme plesiosaura, takže pterosaure, snaž se. Dobrý a slejzám, jo, dokázali jsme to, jsme dobrá dvojka, co? Hele, teď pojď za mnou, máš follow pořád? Ty jsi měl stay, no tak pojď za mnou. Jdeš? Jo, super, jdeš. Tak, jsem do klece, takhle. No je, pojď. Tak, ty jsi to přelítnul, počkej, tady, napravo, dobrý, jsi šikonej, tak, a teďka, tady zůst, free move, ne, ještě ne, stay, jo, já tady zadělám ty díry, nevím, proč je to tady rozbitý. Ty, vždycky to zadělávám jinak, já to jsem nechtěla, tak, a už můžeš se volně pohybovat, můžeš si tu skákat pod těch, po stromech, jestli chceš, a kouknu, kolik máš radla. No jo, jsi z toho úplně vyčerpaný, co? Tady máš rybičku. No, vidíš, hned je to lepší. A já jdu a uvidíme se zase příště. Děkuji za své zajetí. Našli jsme dvě pevnosti, což je super. Ty se zase prolítnul. Jako kdyby si se mnou nelítal často, že? A my jdeme na to plesiosaura konečně. Půjde to, když prší? Jo, já nevím. No stejně ho nejdřív musím udělat, takže maso tu nemám, takže si je pro něj zajdu. Kde vlastně mám maso? A tady nějaký je. Jo, já nemám ještě místo. Ježíš, proč tu mám dveře? Dveře vyhážu. Suška ready a nepotřebuje. Dinosaury uklidím, aspoň krom těch plesiosaurů teda. Tak, a zase ještě další dveře, kde se mi...
To jsem je nevyházela. Proč jsem je nevyházela? No a najednou mám místa. Takže teď si vemu to masičko. Dva masička, dvě masička si vemu a budu sem hodit toho plesiosaura. Tady máš další dvě masička, jsi nabitej. A jeden plesiosaurus. Prosím, ať se povedeš. Už to jede? Už to jede? Už to jede? Dělej něco! Musí to jet, to se žralo jedno maso. Ale teď, a už to jede, dobrý. Tak a já budu muset počkat, než se to dodělá a já nevím, jestli je noc, já se zkusím vyspat, třeba přijde i ten déšť, i když si nemyslím, že je noc teda. Protože mám za to, že se akorát to rozednívalo, když já jsem připlouvala. Je noc! Tak jo, no. Tak když se chceš vyspat, tak. A přestaň už pršet, přestaň už pršet. A přestalo, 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 přestalo. Kipí. Kipí. A co ty jsi žrtvej, to asi ještě ne, že? Tak teďka, co budu dělat teď? Asi jenom počkám a nebo bych mohla udělat ty schody konečně k tomu pterosaurovi. Ty se mi nechtějí vůbec teďka dělat. Pořád doufám, že to nepodplave, ale já si myslím, že ne, že on to nemůže podplavat. A snad ne, když tak to budu muset zadělat až dolů, což mě bude stát zase strašně moc písku. Nevadí, no. Tady to samozřejmě pak zadělám, aby on nemohl vylézt a bude to jeho výběh. Tak. A teďka si jdu už čekat. Ještě bych taky mohla udělat feeder, že jo, než to bude hotový. Jestli to vůbec vyjde, jo. Jestli to nevyjde. Oba dva jestli nevyjdou, tak já se asi půjdu skočit z okna. Já už nechci dál schánět plesiosaury, fakt už nechci. Takže feeder. Jak ten se zase dělá, já si to vůbec nepamatuju. To zase budu potřebovat kameny obyčejný, takže já nevím, jestli nějaký mám, já se budu podívat nahoru, jestli nějaký kameny mám. Budu potřebovat ten tlačítko, nebo jak se tomu říká, to taky potřebuju, a jsou tu. To taky se dělá ze stonu, pak budu potřebovat nějaký iron bary, už si nespomínám kolik, pak potřebuju sklo, to u sebe mám. Pak potřebuju kyblík, na to potřebuju taky iron. A to je myslím všechno. Je to všechno už? Jo, určitě jo, já to nějak udělám a uvidíme, jestli to půjde. Tak a teďka udělám ten kyblík. Tak, teďka udělám čul... Ne, proč si to... Tu jde NA, mami, dobrý. Sežer ho, pejsku, sežer ho, je to zruda. Tyjo, fuj, já to vidím poprvý. Sežer, budu to hoří, haha, skoříš. Tak já ti pomůžu ti, jí ode mě. Dobrý, DNA máme zpátky, takže máme pořád dvě. Rozbil se nám ten, tohleto. Takže, sakra, vodu tu nechcem. Dobrý, tady to nic, o. Mám zpátky i maso. A mám zpátky nějaký iron bary, tam byly, že jo? Kultivátor, nebo jak se tomu říká, tu máme ještě pár jich tu máme. Myslím, že u sebe nemám. Takže si jdu podívat nahoru, uděláme novej a znova tam hodíme ty dinosaury. Toho dinosaura, teda plesosaura. Já jsem ráda, že mi to vrátilo to DNA. Tady máme jeden. Tak. Protože kdyby ne a nevyšel by ten druhý, tak fakt jako, fuj. Hodíme ho sem. Tak, hodíme tam znova ty masa, jedno nám to sežeralo, ale ze dvou by to mělo jít taky ještě. A uvidíme, a teď jdu zase dělat to, u čeho jsem skončila, takže čudlík. Takhle ne? Jak se dělá čudlík? Já myslela, že se dělá takhle. A takhle se dělá, už ho mám. A to je snad všechno, co na to potřebujeme, takže teďka jak to bylo? Myslím, že takhle. Takhle. Ten šudlík sem. Takhle ty pary. Jo, povedlo se. Už to dělám postý, tak ještě bych si to nepamatovala. A kam to dáme teďka? Kam to dáme? Já bych mu to dala někam k vodě víc, protože si nejsem jistá, že až vyroste, tak bude moc pořád chodit po souši, takže mu to dám sem.
Tak. Doufám, že se tam dostane. No a kdyby se tam nedostal, tak to nějak pozměním, aby se k tomu prostě dostat mohl. Rovnou tam dám žerádlo, myslím, že žere ryby. A nebo maso, takže tam nahodím pár ryb. Já tam můžu hodit tyhle z ty, co mám u sebe, že? A nebo syrový. Vyzkoušíme, jestli to, když tam dám syrovou, jestli to přidá méně, než když tam dám tuhle s tou pečenou. Sválně mě to zajímá. Já jestli nebude lepší je pak upéct všechny. Protože ten pterosaurus taky žere upečený. Na to jsem přišla dneska. Protože syrový mi došla a já jiný už neměla. To celé 54 jsem jich brát nemusela teda. Počkat, kamže to chci dát? Jo, do feedru vlastně. Tak a... Kolik tomu dáš? 60. A ty? 40. Tak jo, opečený jsou lepší. Takže tam nahážu opečený a opečuji tenhle ten zbytek. Tak, ještě sem nějaký nahážu. Ha, ještě tady nějaký jsou. Oh, 48 jich tam bylo. Hustý. Tak počkej, dej mi tady ještě nějaký. Tak, máme 50 rybiček a ty si dojdu uklidit. Ty si uklidím sem a... Myslím, že by ten plesiosaurus už mohl být hotový. Plesiosauře. Chci už? Už bude! Radši tam hodím ještě jedno maso. A radši pro jistotu, aby se to nezastavilo, já pak nečekala, nezjistila nakonec, že to je zastavený. Šup s tebou tam. Tak a jdeme čekat. Už máme feeder, už máme všechno připravený. Tady to jen zadělám tím sklem pak, jak jsem říkala, a bude to hotový a budeme mít plesiosaura konečně zase. Tak jo, takže já jdu počkat a uvidíme se, až bude hotový. Tak už je hotový, konečně už je hotový a rovno si ho jdeme vylíhnout, dokud je světlo. Jde sluníčko a už se bude brzo smívat, tak rychle. Plesiosaure, tak. Jdi dál radši od té strany, nebo se tam pukneš, jako už se mi to s tebou jednou stalo. Vzpomínáš si na to? Ty asi na něco. Ale tamhle je hrobeček prvního plesiosaura, se na něj můžeš dívat a on se může dívat sem dolů na tebe, víš? A mu se to už stalo, no. On se totiž bugnul ve zdi. Něčem. Teď nevím, v čem přesně umřel. A to už se ti nesmí stát, ale rozumíš? Slyšíš mě v tom vajíčku? Jo, takže já jdu sledovat 18%. Já zase počkám do 90 a... Pak vám zapnu vylihnutí plesiosaura našeho druhého a... Asi to už pak ukončím, takže čekám do 90 a uvidíme se za chvilku. Tak jsem to nestihla, už je noc a on už neroste a už tu slyším zombíka někde. Nevím kde. Už mu zůstává 78% a nechce se to pohnout dál, takže... Já mu sem dám torčku a mělo by to zase jít. Jo, jede to dál, takže... Ještě že tak, já se bála, že by zase umřel jako tam ten náš tamhle ten, co je tam schovaný vzadu, za těma lepkama, tamhle. Tyjo, taky se na ně budu muset jít podívat, já nevím, jestli vůbec ještě žije. Až se vylíhne, tak vám ještě řeknu můj plán pro nadcházející díly a pak to už ukončím, takže... Už budeš? A 3%, no tak. Do toho plesiosaure. Jedno, jeee, ahoj! Tyjo, ty jsi nějaký velký. Já jsem myslela, že budeš menší. Čauky! Hele, čím... Ty se ovládáš tím... Vydržíš tu? Neskoušej utéct. Tak, zůstaň tam. Můžeš do vody, no. Zašplouch. Tak, to je chytrý. Já si tady vemu tohle stoj, já jsem si to totiž připravila, že jo? Minulý díl jsem to tu scháněla a... Už jsem se to snažila najít a mám konečně... Jakože tu škebli tuhle stu. Tím se nechá plesiosaurus ovládat, takže tady máš freemu, tady je stay, tady je follow. Klidně za mnou pojď, jestli chceš. Tak. A hele, tady to je tvoje... Ježišmarja, to je tvůj výběh. Takže tady máš vodu, tady máš suš, můžeš si běhat po suši nebo plavat ve vodě. To je na tobě, nevím, jestli si umíš potápět, ale prosím, nepotápěj se, protože tam to není dodělaný. Protože doufám, že to ani neumíš, víš? To ti přiznávám, takže... feeder máš tamhle. Z něj klidně žer, žralo tam máš v něm a doufám, že z něj umíš hrát. Pokud z něj neumíš hrát, budu ti krmit ročně rybama. Jo? Chutnají ti rybičky? Chutnají. Koukni na mě. Halo.
Vypadáš smutně, proč vypadáš smutně? Pojď, pojď si zaplavat, pojď. Já tě podsákám, podsákám tě. No a taká zajímavost o plesiosaury, ty už jsem myslím říkal, když jsem ho měla poprvé, že se na něm pak dá plavat od určitého věku, až vyroste. Takže hele, tady máš free move a můžeš se tu volně pohybovat, jak už jsem říkal, Fido, máš tady. Slyšíš? Plesiosauríku druhý. Plesiosaurík první je tamhle nahoře, můžeš na ně koukat, je to tam hezky osvícený. Vidíš, a má ten kytičku na hrobu. Nepoškej, hele. Sem nechoď. Ne, sem nechoď. Oh, už tam malem šel. Já nevím, jestli umí skákat potom. Já si myslím, že by určitě vyskočil. Hele, běž do vody. Ty nemáš nohy na souš, musíš do vody, běž se začvachtat. Já mám teďka pocit, že je bublej. Pojď, pojď za mnou, že nejsiš bublej. Ah, není bublej. Dobrý, počkej, free move, dobrý. Tak, a teďka vám řeknu ten svůj plán, takže v následujících dílech mám ještě Nesnaž se utéct, sakra. Ne, proč se to zase stalo? Proč se tohle stalo? Já se na to můžu, sakra. Pojď, plesio se odhele, pojď sem. Ne, do toho proudu nechoď. No a teď je tam ještě seklej, zatraceně, že on zase umře určitě. To jsem nechtěl, aby se stalo. No nic, já ho budu muset zachránit. Hleď, já kolem tebe... dobrý, hele. Tady, pojď sem. Pojď. Tady ti dám stej, zůstaneš tady a já ti to opravím. Nicméně opravím to až v příštím dílu a řeknu vám ten plán. V příštích dílech mám v plánu ještě udělat zbývající dinosaury, který nemáme, což je Mosasaurus, na toho budu muset udělat obří podvodní akvárko, teda nevím, jestli on pluje po hladině nebo ne, to bych možná mohla zjistit. A Brachiosaura uděláme, na toho uděláme obrovskou díru, kam ho strčíme, protože on jak vyroste může rozbíjet ty bloky. A to je asi všechno, co se bude dít tady na té mapě, a pak si zvlášť udělám mapu přímo s kreativem, kde udělám prostě obrovský jurský park. A taky to všechno nejspíš budu natáčet. Takže až udělám všechny ty dinosaury, tak se to celkem změní a bude to úplně o něčem jiným. Ale doufám, že vás i to bude bavit a to je asi veškerý můj plán. Pak už bude konec fosil a nejspíš budu natáčet nějaký zase další mod, takže to by bylo asi pro dnešek všechno, v příštím díle opravíme tuhletu rozbitou tu, jak se tomu říká, výběh. A uděláme nejspíš už místo na to plesiosaura, ne? Brachiosaura. A taky bychom už mohli udělat ty schody, jak říkám, každý díl. Takže se mějte u dalšího dílu. Ahoj!